Tak to máme za sebou. Je večer 9. září a Apple odhalil světu nové iPhone 16. Pohodlně se usaď a dej si k videu něco dobrého, protože je opravdu co probírat. Proletíme si společně nejzásadnější změny oproti minulé generaci a hlavně ti prozradím své bezprostřední dojmy z premiéry. Navíc ti řeknu, jestli si iPhone 16 Pro pořídím a poradím, jestli má smysl upgradeovat z tvého současného mobilu. Apple se už dlouhé roky u iPhoneu řídí heslem neměň, co funguje, a ačkoliv to může být pro nás, technologické nadšence, zklamáním, je potřeba se na to dívat trošičku jinou optikou. Přicházet každý rok s ba až revolučními změnami je u dospělého produktu nemožné, a proto existuje čtyřletý, teda teď už spíš jako asi pětiletý cyklus, během kterého se většině běžných uživatelů přecházet na nejnovější model nevyplatí. To je fakt, se kterým se musí počítat. Na druhou stranu i přesto se našla řada zajímavých vylepšení a začnu rovnou se základním iPhonem 16, respektive variantou Plus. Už jsme si zvykli, že iPhone nebo mobily obecně zjednodušují komunikaci a Apple by rád na tomto základu stavěl dál společně s umělou inteligencí. Tvrdí proto, že iPhone 16 byl designován od základu s přístupem AI first, což v překladu z marketingového slangu znamená, že se mnohé bude točit hlavně okolo softwaru. Mimo to nám ale naservíroval opět krásný kus hardwaru v hliníkovém těle s novými hravými barvami. Konkrétně si můžeš obě varianty pořídit v 5 barvách a v tomhle jsem teda strašná konzerva, vím to, ale jako nejideálnější se mi stále jeví černá. Milovníky menších telefonů nicméně nepotěší, že se zase zvětšovalo. Klasická 16 má displej o velikosti 6,1 palce a plusko úctyhodných 6,7 palce. Jsem ale rád za přidání akčního tlačítka, o kterém se mluvilo už pár týdnů před premiérou. Z mého pohledu jde o hezký zlepšovák do, řekněme, běžné řady a pochopitelně s tím můžeš dělat to, co s loňským Pročkem. Například zapnout svítilnu, aktivovat zkratky nebo noční režim. Aby těch tlačítek nebylo málo, Apple přidal do iPhoneu 16 ještě jedno. Nachází se na pravé straně, říká mu kamera control a ve zkratce jde o pohodlnější ovládání foťáku. Je to ploška s haptickou odezvou, podobná Touch ID, a dokáže pomocí vibrací simulovat stisk reálného tlačítka. Funguje, ať už iPhone držíš na výšku nebo šířku a jedním stisknutím fotíš, dlouhým podržením natáčíš a pokud klikneš dvakrát, můžeš měnit nastavení fotoaparátu, jako je například hloubka ostrosti. A mimochodem, dá se s ním i zoomovat. Samotný hardware fotoaparátu taky doznal změn, byť teda ne tak zásadních, jako bych doufal. iPhone 16 nebo varianta Plus mají na zádech v ostrůvku 2 čočky, ve kterých se skrývá 48-megapixelová hlavní kamera, 12-megapixelový dvojnásobný teleobjektiv a 12-megapixelová ultraširoká kamera. No a možná se teď ptáš, proč jsou foťáky takto pod sebou. Aby Apple dokázal generovat videoobsah pro headset Vision Pro, musel vyvinout iPhone s foťákem, který dokáže pořídit spatial fotky a videa. Zjednodušená poznámka pod čarou. Spatial Capture je technologie, která kombinuje obraz z obou čoček a vytvoří efekt, díky kterému si můžeš obsah ve Vision Pro prohlížet v realističtější formě. A jelikož nejsem úplně cílovka headsetu, tady alespoň ne v tuto chvíli, daleko více mě zaujala funkce Visual Intelligence, která se hodně podobá Circle to Search od Google. Akorát je tedy na steroidech a daleko propracovanější. O tom ti ale povím až za chvíli, jakmile se dostanu k novinkám z oblasti AI. Tak sleduj dál. Jako jednu z posledních věcí jsem si naschvál v tomhle rychlém průletu novinek z klasického modelu nechal chipset A18, který byl specificky sestaven pro potřeby nové řady. A jak správně hádáš, vše se víceméně točí zas a znova okolo AI. Procesor vyroben 3nanometrovou technologií se pyšní až 2x rychlejším machine learningem a je to nenápadná narážka na to, že do budoucna zřejmě nebude dost AI funkcí dostupných na starších iPhonech. A ten důvod je víceméně prostý. Prostě to chipset důstojně neutáhne. Teď je ale ta správná chvíle přeskočit na hlavního hrdinu letošního představení, a sice iPhone 16 Pro, respektive iPhone 16 Pro Max. Opět tu máme dvě velikosti. Klasické Pro s 6,3 palcovým displejem a Pro Max s 6,9 palcovým displejem. Designově se modely Pro nijak daleko nevzdálily od předchozí generace. Opět jsme se dočkali těla z titanu a tentokrát máme na výběr 4 barvy s tím, že nová se jmenuje Desert Titanium. První velký rozdíl oproti klasické 16 se skrývá uvnitř, protože Apple dokázal nacpat do pročka chipset A18 Pro. Ten je taky vyroben pomocí 3nanometrové technologie a má 16-jádrový Neural Engine pro ještě pokročilejší práci s AI, hlavně tou generativní. Chipset je taky při běžném používání úspornější, a tak se Apple opět nezapomněl pochlubit tím, že Pro i Pro Max mají dosud nejlepší výdrž baterie. Kapacita sice nijak výrazně nenarostla, kde by tu baterii taky Apple nacpal, že ano? Ale je to právě kombinace chipsetu a iOS 18, která přispěje k o pár hodin delší výdrži. Klasický model a Pročko bezpečně poznáte ze zadu, protože tady je opět k vidění trojice fotoaparátů. Pokud bychom se bavili o největší dřině v rámci propojení hardwaru, softwaru a inteligence, pak se většina práce odehrála zde. 48-megapixelová Fusion kamera teď dokáže rychleji posílat data ze senzoru do čipu, díky čemuž vzniká kratší šatrlek. To oceníš primárně při focení pohyblivých objektů a je to ta nervy drásající pauza mezi zmáčknutím tlačítka a vyfocením. Je pravda, že ta je na mém iPhoneu 15 Pro občas až trestuhodně pomalá a jsem strašně zvědavý, jak se bude s novým Pročkem fotit. Co se ovládání kamery týče, stejně jako u základního iPhoneu je i tady haptické tlačítko. Z toho, co jsem pochopil, pro modely dostanou navíc ještě dvoufázovou závěrku k nalezení ideální kompozice při zaostření. Hodně se propírala i schopnost natáčet ve 4K při 120 fps, jakožto benefit právě zmíněné Fusion kamery s možností barvení jednotlivých snímků, což může být fajn pro profíky a naopak hrozný děs pro hobíka, jako jsem já. A teď k cenám. Apple překvapil a ani jeden z modelů nezdražil, což je oproti původním odhadům navýšení o 5 až 10% fakt vítaná změna. Stále tak platí, že za naprosto základní iPhone 16 dáš 23 990 korun a za variantu Plus 26 990 korun. Pročka jsou tradičně dražší, iPhone 16 Pro vyjde ve standardní výbavě na 29 990 korun a Max na 35 990 korun. A jen pro zajímavost, úplně nejvíc nabušený iPhone 16 Pro Max teď vyjde na krásných 47 990 korun. Objednávky startují v pátek a prodej bude oficiálně zahájen 20. září. Své sliby plním a ještě než řeknu, zda si iPhone 16 Pro koupím a než vysvětlím, jestli se ti upgrade vůbec vyplatí, musím vypíchnout pár zajímavých věcí ohledně Apple Intelligence. Protože ať chceme nebo ne, tohle je funkce, nebo spíš vlastnost, která bude definovat produkty Apple dlouhá léta dopředu. Jablečná firma si je vědoma kontroverzí spojených s AI a proto hodně dbala při prezentaci na to, aby všichni věděli, že její AI maximálně respektuje soukromí. Proto třeba existují vzdálené servery Private Cloud Compute, které sdílí data pouze napříč tvými zařízeními a s nikým jiným. AI ti pomůže napsat e-maily, změní vyznění zprávy, vygeneruje emoji nebo originální obrázek. To je všechno moc hezké, ale přece jenom nejde o nic nového. To už tady nějaký ten rok máme. Co mi naopak přijde fajn je AI, která se umí dokonale pohybovat napříč systémem. Mohu napsat do vyhledávání například frázi jako Roman nosí zelenou košili a iPhone hned najde ty fotky, na které jsem v zelené košili. Nebo když potřebuji vytvořit videokoláž, zadám prompt Roman si hraje s LEGO a mobil mi v mžiku vyplivne videokoláž. To je ale pouhý začátek. Efektivnější bude i práce. Nemusím číst e-maily, stačí mi krátká shrnutí. Siri bude více přirozená, osobitá a relevantní. Jinými slovy, budu s ním mluvit jako s reálným člověkem. Pokud se tedy v řeči zadrhnu nebo nebudu vědět například jméno muzea, Siri pochopí kontext a i tak mi odpoví. Naprostá bomba nicméně přichází s funkcí Visual Intelligence. Jak jsem říkal, je to obdoba Circle to Search, ale na steroidech. Něco vyfotím, třeba budovu, psa nebo plakát, a mobil hned ví, co má dělat. U budovy mi ukáže jméno restaurace, u psa rasu, nebo u plakátu rovnou navrhne přidat koncert do kalendáře. AI tedy nejen ví, co vidí, ale chápe i kontext. A to je pro použitelnost AI v reálném životě extra důležité. A co víc, můžeš s funkcí hledat i přes Google nebo GPT. Dále se nepotvrdily obavy, že by AI byla do budoucna placená. Apple řekl, že bude zdarma a v betě už příští měsíc. Bohužel ale jen v angličtině, s čím se dalo tak nějak počítat. Další jazyky přijdou v příštím roce s tím, že čeština mezi nimi, tam tadadá, nebude. Koupím si tedy iPhone 16 Pro, ačkoliv mám v tuto chvíli jako můj daily 15 Pro? Ano, ale. Kdybych nenatáčel videa a nedělal v technologickém oboru, rozhodně do upgradeu nejdu. Nemyslím si totiž, že by přidaná hodnota byla natolik velká, aby ospravedlnila rozdíl v ceně. Takhle, pokud je někdo nadšenec do iPhoneu, potažmo technologií, pak je to no-brainer. Jestliže ale nepotřebuješ mít každý rok nový telefon, tak se na to prosím vyprdni. Nabízí se však otázka, komu se tedy reálně vyplatí nový iPhone 16 koupit. Obecně bych novinku doporučil hlavně těm, kdo se blíží k uzavření 4letého, nebo teda teď už spíš 5letého cyklu. Vyměnit 3, 4 nebo 5letý iPhone za nový je i přes malé rozdíly mezi každou generací ve výsledku velký skok a za své peníze dostaneš násobně lepší zařízení, než máš teď. Upřímně mě na letošní keynote mrzí dvě věci. Za prvé, Apple opět neukázal skládačku. Já už roky tvrdím, že až to udělá, bude jeden z prvních lidí, kteří na ní budou stát frontu. Bohužel, Apple je v těchto věcech extra opatrný a rozumím tomu, jaká zodpovědnost by na něj při příchodu takového mobilu padla. No, škoda třeba příští rok. Co ale zřejmě nakrkne vícero lidí je opětovná absence levného modelu SE. Co si budeme povídat, poslední generace je tu s námi už nějaký ten pátek a vypadá extrémně zastarale. Nějaké oživení by to rozhodně chtělo a ještě před keynote se spekulovalo o tom, že by SEčko mohlo opravdu přijít. S Face ID, USB-C, klidně i s trapným 60 Hz displejem. S dobrou cenovkou by ho spousta lidí brala všema 10. Stejně jako neexistující skládačky, i tady dávám Apple palec dolů. Hrozně rád bych řekl, že jsem od letošních iPhone 16 čekal daleko více, ale realita je taková, že ne. Bohužel žijeme v době, kdy velká část informací prosákne do éteru ještě před premiérou a tak se nekonalo žádné překvapení. Sečteno potrženo, jako každý rok se jedná o slušné inovace, které sice nevytváří v lidech extrémní touhu po koupi, ale na druhou stranu dávají opravdový smysl. Osobně se nejvíc těším v následujících letech na to, jak si Apple pohraje s AI. Už dávno jsou pryč doby, kdy se všechny změny odehrávaly hlavně na poli hardwareu. Dostali jsme se do stádia, kdy jsou vylepšení minoritní a válka se kompletně přesunula do virtuálního prostoru. Možnosti jsou neomezené a o to větší zábava to bude. To už bude ale ode mě tento týden naprosto vše. Já moc děkuji za zhlédnutí videa a pokud se ti můj obsah líbí, zvaž odběr kanálu a klikni na zvoneček. Zároveň působím na vícero platformách, no a tady na obrazovce právě vidíš, kde všude mě najdeš. Čau.